Dobrý den, sledujete kyjovský magazín televize TVS. Oslava dne pro rodinu zaplnila Masarykovo náměstí. Spoustu zábavy si užili hlavně děti, pro které byla určená i závěrečná pohádka Kočovného divadla. Několik stovek lidí se zúčastnilo dne pro rodinu na Masarykově náměstí v Kyjově. Každoročně ho připravuje Centrum pro rodinu ve spolupráci s městem a městským kulturním střediskem. Určitě je důležité, aby ta rodina nějakým způsobem měla možnost se sejít, udělat si hezký odpoledne. My jsme jim k tomu udělali ten prostor, aby jakože mohli být spolu, mohli se pobavit, mohli pobavit si děti. Protože 3. červnovou neděli se slaví i Mezinárodní den otců, mysleli pořadatelé hlavně na ocenění role tatínků. Ti mohli od svých dětí dostat třeba tuto placku. Program na Masarykově náměstí byl ale určený hlavně dětem. Mohli vyzkoušet skákací atrakce, stejně jako elektrická vozítka, nebo se zúčastnit různých dílen. Vystoupila tady parkourová skupina z Ostravska, je to lead, jsou to mladí kluci, kteří se tomu věnují hodně dlouho. Pak tady byl pohádkář, je to clown, žongler, pohádkář, Dan Taraba. Měl pro děti vystoupení klaunské, po celou dobu celé odpoledne pro děti vytváří výrobky z balónků. Závěr dne pro rodinu obstaralo kyjovské Kočovné divadlo. Jeho představení se uskutečnilo v přeplněném dvoře informačního centra. To jsou pohádky, s kterými jsme jeli Kočovné turné v létě 2016. A my, když to turné skončíme, tak máme spoustu ještě představení, takže toto je asi 32. představení těchto pohádek a je to veřejná derniéra pro veřejnost. Kočovné divadlo vyrazí už za pár dní na nové turné s čerstvým repertoárem. Vidět ho budete moci 30. června v 11 hodin na Masarykově náměstí nebo v 18 hodin na zámku v Miloticích. Fotograf Otto Balon Mierny je autorem fotografií osobností, které jsou vystaveny v Radniční galerii v Kyjově. Jednou z nich je obyvatel Kyjova Jiří Dlouhý. Arnoš Dlustyk, bratři Formanovi Usain Bolt, Robert Fulgum, Laco Deči, Ivan Martin Jirous, Vlasta Chramostová nebo Bolek Polívka. Snímky těchto osobností vystavuje v Radniční galerii v Kyjově Otto Balon Mierny. Nikdo z nich není zachycený v ateliéru nebo ve strnulé póze. Většina snímků má znaky reportáže. Je to reportážní portrét, protože většina těch portrétů byly vytvořeny pro deníky a pro agentury, které si ty portréty objednávali, anebo byla to součást novinářské práce, kterou jsem vlastně za těch 20-30 let vlastně absolvoval. Auro Otto Balon Mierny pracoval třeba pro ČTK nebo Mladou frontu Dnes. Přitom nejen vyjížděl do zemí, kde se odehrávaly válečné konflikty, ale měl možnost setkávat se i s mimořádnými lidmi, kterých si váží. Určitě je to tady z těch fotografií, je to určitě Otakar Motejl, se kterým jsem se vídal pracovně hodně často a byl to skvělý člověk, ale tak stejně skvělým člověkem je veterán generál major Emil Boček. Jako součást kyjovské výstavy vznikl i portrét čestného občana města Jiřího Dlouhého, který v nucené emigraci dosáhl řady úspěchů v oblasti farmacie. Volali mě, že jako co je, že prostě jsem vyvěšený na těch reklamních sloupech. Tak jsem vyběhl ven, protože mám barák na náměstí a viděl jsem, že to je skutečně pravda. V Kyjově je k vidění jen výběr z výběru jeho kolekce, proto se výstava jmenuje Osobnosti 1. Už teď chystá expozici, kterou nazývá Osobnosti 2 a kterou chce v září vystavit v křížové chodbě Nové radnice v Brně. Stejně jako v loňském roce, i letos zavítal do Kyjova soubor Městského divadla v Brně. A také tentokrát se mohli návštěvníci těšit na jedno z jeho nejúspěšnějších představení – My Fair Lady ze Zelňáku. Zaplněný amfiteátr letního kina v Kyjově přivítal soubor Městského divadla z Brna, který představil zdejším divákům slavný americký muzikál My Fair Lady. V podání brněnských herců a pod režisérskou taktovkou Stanislava Moši však klasiku nečekejte. Přívlastek ze Zelňáku jasně hovoří, kam bude děj této hry směřovat. V hlavní roli se představila herečka Markéta Sedláčková, která za stvárnění Lízy Dulínkové obdržela v roce 1999 divadelní tálii. Z týmhle lidí nevylezla vůbec ven, dřív než na jaře bizon cna, koupil mi do voren. Líza mluví takovou tou špatnou angličtinou, tak my místo špatné angličtiny a špatné češtiny máme Hantec brněnský. A další taková změna je, že se to odehrává v současnosti.
Přestože je děj muzikálu zasazen do Brna a také názvy postav mají česká jména, kostra příběhu zůstala stejná. Herečka, která pochází ze středočeských Poděbrad, se musela brněnský hantec učit. Pro mě to byl velký zážitek, protože už jsem tehdy pár let v Brně byla v divadle a byla to pro mě veliká výzva, že jsem si říkala, že se ještě můj vztah k Brnu tím vyloženě může prohloubit. Tak jsem začala navštěvovat i taková horší zařízení, hospody, pozorovala jsem lidi v tramvaji a na ulici. Představení patří v repertoáru divadla k zavedeným stálicím a přestože jeho premiéra byla už v roce 1999, stále se těší obrovskému zájmu publika. Na prohlídku Kyjova s průvodcem můžete letos poprvé vyrazit v pondělí 26. června od 9.30. Start je v informačním centru. Dozvíte se něco z historie a dostanete se do prostorů radnice nebo kaple svatého Josefa, které jsou běžně uzavřené. Francouzský film Z Paříže do Paříže uvidíte v rámci filmového klubu ve středu 28. června v 19 hodin v kině Panorama. Autorské čtení Jiřího Charváta ve stylu slam poetry je připravené v Pražírně ve čtvrtek 29. června v 18 hodin. Magazín z Kyjova je u konce. Přeji vám krásný zbytek dne.